Jsme tady zpátky u rozhovoru s Filem, takže já popravdě nejdřív bych chtěl jako pokratulovat. Hodně dobrá práce, stáváš se Asus šampionem v Hearthstoneu. Myslím, že to je první ročník. Tak vyhrál jsi DX Racer novou židli. Pokud se nemýlím, tak je to DX Racer Zero, ta F sekce, co vypadá po té formule. Co s ní uděláš? No, jsem zvědavý, hlavně jaký dopravím domů teda, ale co s ní udělám, tak asi na koleji, jak bydlím, jak tam jako ošklou dřevěnu, jak možná si dám tam, ale ještě to nemám moc rozmyšlený, takže uvidím. A takhle, ještě před tím rozhovorem jsme se s tebou bavili takhrát, že když jsem viděl ten lineup, tak ty jsi měl takový docela hodně unfavorite lineup. Měl jsi prostě, že ten jeho Warrior, ten jeho Paladin je dost silný proti všem tvým jakoby deckům v podstatě. Tvůj droid by taky neměl mít úplně v tom v matchupu jakože nějaký dobrý šance. Jak jsi si jakoby věřil před tím zápasem a jak jsi byl spokojený s tím, jak vlastně tvoje decky se předváděly? Tak já jsem byl celkově spokojený s těma deckama, už hlavně v zápase s Majorem v tom čtvrtfinále jsem si myslel, že jsem ještě víc outpicknutý, ale jsem taky teda vyhrál 3-0 nějakým způsobem. A takový ty karty jako právě Mind Control, tak se ukázaly, že prostě si poradí právě takovými balíčkama, který by mě měli před. Takže docela v pohodě, no. Ty jsi říkal, že jsem se měl bát toho Paladina, tak toho naopak jsem se moc nebál. S Paladinem tam mám ten matchup hrozně nahraný ve všech těch balíčcích, takže to zrovna balíček, který se fakt nebojím. My jsme jakoby, taky jsme že vlastně viděli, že ty jsi tam měl neúplně standardní karty v těch některých těch decích. Měl jsi třeba Ouzu, jsi měl v Handlockovi, a měl jsi, jak jsi říkal, Mind Control Techato v Druidovi, Ation of War, měl jsi vlastně Sengina v tom Warriorovi. Je to nějaký metakol? Je to něco, jako, co si myslíš, že teďka potřebuješ mít tady ty karty v těch decích, aby si porazil nějaký deky, který si myslíš, že jsou teďka dobrý? Ne, si přijím metakol, ale vzhledem k tomu, že jsme viděli ten bracket dopředu, tak já jsem měl v bracketu nejdřív teda Majora a potom jsem předpokládal buď Mirariho, nejspíš Mirariho, který hraje patrony, takže jsem chtěl porazit jeho patrony určitě. A Majora jsem teda taky myslel, že bude patrony, který ho nakonec nepiknul, ale proti patronům jsem byl hodně připravený a proti těm agrům jsem to měl jako takový natechovaný právě, protože ten můj line obecně byl špatný proti agrům, tak jsem tam něco málo přidal. Dobře, tak jo, tak to je asi všechno. Já ti gratuluju taky k SUB, což myslím, že teďka jste vyhráli 3 první místa. To se nám docela daří. Je to tak, koukám na to. Taky, přesně tak, taky jsem ještě chtěl říct, že právě ty, pokud se nemýlim, tak se zkvalifikoval teďka na Gfinity, kde tě nejspíš uvidíme teďka, nevím, kde to přesně bude, to bude nějak... 5. 6. září v Londýně. 5. 6. září v Londýně. Takže se určitě koukejte na file, jo, ta bude na mezinárodním turnaji, to myslím, že to je tvoje premiéra, mezinárodní turnaj, nějaký jakože takhle velký. No. Hearthstone, jo. Takže tam se koukejte na Failiho a my myslím, že už teďka budeme oslavit a tenhle ten super turnaj bude Quake a bude to komentovat tady, myslím, Smoke už tady lítá natěšený. Takže čekejte tady s náma, ještě bude Quake, myslím si, že to bude určitě nahypovaný Quake, vždycky se na to koukat a uvidíme se potom s váma. Peace.